Radio Impuls. Tajemství úspěchu. Vznikly před 11 lety jako seskupení 18 prvotřídních muzikantů. Postupně se vytvořili pevnou základnu příznivců. Vytvářejí moderní a barevný big bandový zvuk, jsou jedním z nejvyhledávanějších hudebních těles svého žánru a začínají rozšiřovat své pole působnosti na zahraniční pódia. Řeč je o kapele B-Side Band, kterou na jaře roku 2006 založil trumpetista Josef Buchta a právě ten je mým dnešním hostem. Dobrý den. Dobrý den. Já začnu hned provokací, pane Buchto. Mrzí vás někdy, že si lidi hodně často spojují váš orchestr především s Vojtou Dekem, když je u vás vlastně v uvozovkách jenom na hostování? Ne, já myslím, že nemrzí, protože my k sobě prostě patříme. Jo? Ono, sice je to Vojtěch Dyk a B-Side Band, ale děláme spolu 7 let, vytvořili jsme spolu spoustu projektů, například třeba Bernsteinovu mši v minulém roce mimo tu kapelu. Jako B-Side Band máme své jazzové projekty, zveme si své jazzové hosty většinou z Ameriky, zpívá s náma třeba Kurt Elling nebo New York Voices, jo, teď s náma společně zpívají například tady v pondělí v Rudolfinu, hrajeme s anglickým vokálním triem The Pupini Sisters, včetně Vojty. K tomu se dostaneme ještě. To znamená, že ale Vojta Dyk jako značka asi to funguje dobře. Funguje to výborně, ale já si myslím, že jsme si pomohli navzájem. On pomohl nám, my jsme pomohli jemu. Ono se nedá říct, že je Vojtěch Dyk a my jsme se na něm nějak svezli, co už jsem tu několikrát slyšel. Vytvořili jsme věci, které fungují a je to jedna spojená nádoba. Ani jeden bez druhého by nebylo to, co teď je. Bylo by třeba něco jiného, ale je to prostě tak, jak to je a já jsem rád za to, že to tak je. Když se podíváme na začátek té spolupráce, tak on chtěl k vám nebo vy jste chtěli jeho? No, to vzniklo tak, že já jsem měl zpěváka. On byl výborný, ale měl nějaké svoje životní problémy a ztratil se a najednou jsem byl bez zpěváka. Ono utáhnout big band, to je velice těžká disciplína. Samozřejmě, když je kapela, která je tříčlená, čtyřčlená, tak už je to jednodušší, ale tehdy mi říká Michal Žáček, saxofonista, říká, znáš Vojtu Dyka? A já jsem ho fakt té době vůbec neznal. Říkal, tak si ho poslechni. Tak jsem si poslechl a byl jsem úplně uchvácen. Pak jsem udělal, že jsem zároveň pořádal akci, udělal jsem v Brně koncert Nightworku, kde jsem ho slyšel vlastně poprvé naživo a byl jsem po druhé uchvácen a domluvili jsme se a on se přijel podívat na kapelu, už teda o ní věděl. A viděl celý náš jazzový koncert a pak jsme do rána pařili a kecali a bavili se o svých názorech na hudbu, na styly. No a 10. června 2010 jsme měli v brněnském Metro Music Baru první koncert. No a od té doby už uběhlo 7 let a vidíte se, co všechno za náma. Takže lidsky, chemicky jste si sedli hned na první dobro, jak se říká. A se všema. I Vojta si rozumí s kapelou, kluci z kapely si rozumí s Vojtou, celá naše produkce. Je to taková velká rodina. Funguje to fakt krásně. Moje žena na vás byla v Plzni před několika měsíci a doteďka o tom mluví jako o mimořádném zážitku. Ona to nedokáže úplně specifikovat, jenom mi říká, měl si jet, zažil bys to. Já jsem nemohl, protože jsem měl nějaké rodičovské povinnosti. Ale to mě právě zajímá, když mi to dokáže vysvětlit ona, moje paní, tak možná to dokážete vy. Čím si myslíte, že dostáváte publikum? My už jedeme 6. turné. Každé to turné je trošku jiné a to publikum se nabaluje a toto poslední turné, které teď máme, je víceméně popové, ale samozřejmě z prvky jazzu, z prvky swingu, ale je krásně sestaveno tak, aby si v tom každý něco našel. Máme tam spoustu nových vlastních věcí, ale taky si sebou vozíme vyrobenou scénu. Máme, je to všechno ze dřeva, přes evokuje to bar. Já to říkala, to je pravda, že to je vlastně takový bar, říkala. Vojta lidem dokonce lije panáčky a baví se s lidmi, chodí mezi lidi. To všechno, když spojíte s tou krásnou hudbou, která je fakt jako hodně dobře vystavěná, tak ty koncerty všechny, když jsou náhodou nasezení, tak ty lidi od půlky stojí, v podstatě tančí a na některých těch openerových akcí tak pouštíme i nějakou část přední řady na pódium a ty prostě tančí úplně všichni, ale nestalo se ani jednou, že by to tak nebylo. Myslím si, že kdo to viděl a za tu dobu, co to hrajeme, to turné teď od března, končíme v prosinci, už to vidělo skoro 80 tisíc lidí. Hostem Rádia Impuls je dnes kapelník B-Side Bandu Josef Buchta. Během přípravy na tento rozhovor jsem si, pane Buchto, výrazně rozšířil povědomí o žesťových hudebních nástrojích, protože jak jsem si načetl, tak vy máte v B-Side Bandu, a opravte mě, pokud to není pravda, mimo jiné, altový saxofon, tenorový saxofon, sopránový saxofon, basový saxofon a baritonový saxofon.
saxofon. Já jsem vůbec netušil, že je tolik typů saxofonů. Basový nemáme, ten už je obrovský, to už by musel vozit nákladák, ale baritonový je to, jsou tam dva altové saxofony, dva tenorové saxofony a jeden bariton. Pět saxofonů, do toho čtyři trombóny, z toho tři tenorové trombóny a jeden basový trombon a čtyři trumpety, prostě 13 žestů. Když pomineme to, že vy jste trumpetista, zároveň kapelník, tak který nástroj v orchestru máte hned po té vaší trubce, patrně z hlediska zvuku nejvíc rád? Já mám rád basu. Jo, basovou kytaru, kontrabas. To je jeden z mojich nejoblíbenějších nástrojů. Kdybych měl na něco jiného hrát, tak bych hrál buď na basu, anebo bych hrál na cymbal. Ten minulý, ten je tak strašně těžký, že je to spíš jenom taková jako pozastavení, ale basa v kapele by byla hned druhá, kterou bych chtěl hrát. No. No tak ona ta trubka, to zase člověk potřebuje neustále trénovat ten nátisk, že jo? No, šíleně. Na škole. Jak často hrajete vůbec takhle doma? No už minimálně. My naštěstí teď už hrajeme dost jakoby koncerty. Jakoby samozřejmě člověk se musí udržovat se, aby byl v nějaké formě, ale ono, že ta pusa v záběhu, je to jak prostě každý jiný sval, sice je strašně jemný ten sval, ale musíte ho mít pořád jako ve střehu. A když to tak máte, tak to funguje to v pořádku. A třeba když jsem byl na škole na jamu, tak jsem cvičil v podstatě 8 hodin denně. Z toho čerpám do dnes. 18 muzikantů v orchestru, to už jsme říkali v začátku. Mateřská školka, no. Tak kapelník. Naznačoval jste jisté těžkosti v tom celé to ukoučovat, uřídit. Tak v čem to dá největší problémy? No víte co, my jsme v podstatě kolegové, který jsme spolu dřív hráli, takže jsme kamarádi, jsem kamarád, manažer, kapelník, no, strašně moc věcí, kdy ti lidi musí přistupovat na nějaké moje věcné poznámky a nějaké směřování. A samozřejmě dřív to drhlo, než jsme si našli ty cesty, trvalo to asi 3-4 roky, než se to vybrousilo, ale dneska to fakt funguje, každý ví, že všechny ty věci, které po lidech požadují, tak jsou jako odůvodněné a není to tak, že by si podle nálady spravoval s kým jednám tak a tak. Je to prostě už dneska je to všechno automatika. Ty lidi už znají ten proces a je naprostý klid, nevznikají nějaké napjaté situace, je to v pohodě. Nebývalo to tak dřív, protože to se muselo najít tu svoji cestu a takže je to v pořádku. Prostě kdo chce být profík, musí dokázat asi i částečně potlačit svou individualitu v takhle obrovském tělese. Přesně, jinak to nejde. No, my jako Radio Impuls jsme partnerem koncertu s názvem Vojta Dyk a B-side Band a Pupíny Sistras. Tohleto vystoupení se koná v pondělí 6. listopadu v pražském Rudolfinu, moc se těšíme. A rovnou se ptám, pane Buchto, na Pupíny Sistras. Přiznávám se, že jsem to neznal vůbec, ale jak jsem se díval na YouTube, hned mi naskočili američtí piloti za druhé světové války a ty holky, co vždycky mívaly na fotkách v kokpitu, tak jak to známe z filmu. Jak vám to dohromady ladí s Pupíny Sistras? Ladí nám to po všech stránkách. Já jenom k ním řeknu, že to jsou světové hvězdy. Jsou to holky z Londýna, vystupují na všech světových pódiích, vystupují pravidelně s Michaelem Bublem, spolupracují s Robbie Williamsem, zvou je na významné světové festivaly. Já když jsem je oslovil poprvé, já myslím, že to bylo minulý rok, tak jsme se tak jakoby očuchávali a vznikla z toho samozřejmě parádní spolupráce. Do Vojty se hned zamilovali, jak jinak. Že... To je jako moje žena. Ale jde z nich obrovská energie a když se to spojí dohromady, tak je to opravdu ojedinělý zážitek. Zbývá několik lístků, doporučuji fakt těm posluchačům, aby si to nenechali ujít. Pane Buchto, děkujeme vám za rozhovor, těšíme se na koncert Vojta Dyk a B-side Band a Pupíny Sisters v pondělí 6. listopadu v pražském Rudolfinu. Mějte se moc hezky a naslyšenou. Děkuju za pozvání a mějte se krásně.